srpna zabili Ferdinanda. To je, pane Mede, pravda. Letos je to 100 let. Tady mám původní fotografii, jak Ferdinand nastupuje na svoji poslední jízdu. Ještě popisek. A v tom 75. se točil film Sarajevský atentát. A jak souvisí vaše Laurinka se 40 let starým natáčením? A to uvidíte v tom filmu všechno to. No tak se podíváme. Tak ještě zamávat a jedem. A už je tu osudná navigační chyba. Stop. No jo, opravdu je to vaše auto. A pokračujeme. Couváme. A teď už to šlo rychle. Nastal začátek konce mocnářství. V boji se dejme státečně, na paměti vděčně mějme slavu vojska vítěznou, mění krev i život dejme. V 59-60 jsem byl s tou partou začínajících veteránů jako voják základní služby v kasárnech tady v Budějovicích, a v těch kasárnech byla autavská dílna. A v Pardubicích byl už v té době klub a ty pardubáci sem přivezli několik strojů, jenomže spíš vraků než strojů. Většina nejezdili, tak jsme to tam u nás v kasárnech dávali dohromady. No a když to skončilo, tak odjeli, odvezli svoje vraky domů. No a my jsme se s nima potom domluvili, že nám Laurinu nechají, protože ta Laurina měla roztrhaný motor a přesekaný pneumatiky, no tak tím se dostala Laurina z Pardubic do Budějovic. Podle pana Moučky, který údajně tu Laurinu získal do Pardubic, tak jí měl mít nějaký pan Ducháč. A to je jenom z vyprávění. Ten pan Ducháč údajně měl vést nějakého barona a došlo tam k vraždě za ten čin. Dostal teda do životí a jeho bratr to auto, když on byl zavřený, rozebral, protože za první světové války všechny auta byly rekvírované. A tak, aby to nepřišlo vniveč, tak to snad údajně rozebral, po půdách někde poskovával, takže auto nebylo. Za první republiky auto nějak dali dohromady. Do 28. roku jezdilo, to mám doložený, a bylo vyňato z evidence motorových vozidel v Jaroměři. No, to jsou fotky z toho filmu. V 75. se to dělal Emil Příhodů, který má pravovky, našel na kalendáři fotku mojí Lauriny, takže to nějak filmařům ukázal, protože hledali podobný auto toho typu. No a tím pádem nám je kápli. Oni tady něco točili v Ploskovicích, potom tady na hluboký ten odjezd a přímo v tom Sarajevě. Při tom výbuchu té pumy, tak tam to odstřelovali pyrotechnici samozřejmě. Nálož byla silnější, než asi měla být. Spousta komparzů tam bylo, takže tam z toho měli potom honit. No, nestalo se nic, tak nic vážného, no nějaká voděrka tam byla asi, ale... Takže já u toho přímo nebyl, ne? Protože my jsme odjeli a to bylo furt zpátky a to bylo dopředu, dozadu, komparz špatnej, tak zase znova. Tak jsme couvali a jezdili dopředu, dozadu. Plamer, když měl na něj střílet s pistolí jako poplašnou, tak taky on řekl, že ne. Oni ho chtěli přesvědčit, že to je neškodný, tak ukazovali, protože na protější straně byla velká zrova. Pan Hofer, Baujár. 1904. 1904. Jo. Vera ist sein Name. Jo, Moment mal. Hier? Hier.
Námi. Námi. Hofer. Franz. Stadt Nummer 2. Kategorie A. Das ist Oldsmobile. A, Oldsmobile. Young Johnny still has an Oldsmobile. He loves a dear little girl. She is the queen of his gas machine. She has his heart in the world. Now when they go for a spin, you know, she tries to learn the auto. So he lets her steer while he gets her ear and whispers soft and low. Come away with me, Lucille, in my merry Oldsmobile. Down the road of life we fly, automobiling you and I. To the church we swiftly steal, then our wedding bells will peal. You can go as far as you like with me in my merry Oldsmobile. Come away with me, Lucille, in my merry Oldsmobile. Down the road of life we fly, automobile. Ta trať je, myslím si, velice pěkná. Jsou tam asi dvě místa po kilometru, kde je to horší, kde to odpovídá tomu počátku století, ty silnice. Jinak je to pěkný, ale jsou tam kopce letos. Máme kopce, když se jede z Holubova a potom z Chvalšin, ale s tím se snad vyrovnáte všichni bez potíží. Ta první část, ta první etapa, jak je naším zvykem, je soutěžní, druhá je kochací. Takže v Krumlově odevzdáte první část karty. Parkoviště pod poštou se odjíždí před 14. hodinou, jak to máte v těch kartách. A start je z náměstí Svornosti, to je to historické náměstí v Českém Krumlově, kam se nesmí vůbec vozidlama, máme tam povolený vjezd, takže odsaď bude slavnostní start do druhé etapy. Projedeme si to staré město a pak se jede zase po šipkách jiný barvy, budete to mít označený, se jede dál na Chvalštiny a tak dále. Trať je, jak se říká, značená šipkami. Budeme být tak takových kritických místech zase naše kluky maršály na motocyklech. Tamhle je vidíte, jsou označený. Nemůžete je přehlídnout. Kdybyste měli problémy, máte v těch papírech, co jste dostali, je tam číslo na otahovku. Takže si zavoláte, když tak si zavoláte pomoc. Cíl soutěže je v Municích, kde odevzdáte druhou část karty a pak se vracíte, jak budete chtít, sem buď na Křivonosku, budičáci si můžou jet domů, dát si domů vozidlo a přijet novým na vyhlášení. Vyhlášení by mělo být v 8 hodin ve stanu, od 6 hodin by tam měl být připraven nějaký zábavný program, abyste to neměli takový dlouhý. Bude večeře, máte na to lístky, takže až přijedete, už můžete se jít najíst. Já vám děkuji, že jste přijeli v hojném počtu, přeju vám příjemnou jízdu, příjemný zážitek, ať se svezete a sejdeme se zase večer na vyhlášení. Děkuji zatím a šťastnou cestu. Úplně kompletní životopis toho auta neznám, protože jsem ho získal od přítele veteránisty z Francie. A protože moje jazykové schopnosti, co se týče francouzštiny, jsou dosti omezené a on jinak nemluví, tak jsme se domluvili tak všelijak. To auto bylo zase od jeho přítele, který ho měl léta ve stodole, rozebraný, připravený na zhotovení jakéhosi traktůrku, tak jako se asi kdysi tvořilo u nás, leč nedošlo k tomu, takže to na té hromadě zůstalo a když usoudil, že už mu to asi překáží, tak to nějakým způsobem prostě nabídnul a tím způsobem jsem to získal. No. A to auto bylo ve stavu úplně rozebraným, víceméně dezolátním. To, co hořelo, tak prostě už shořelo téměř. No, takže
u tohohle vozu se ta rekonstrukce dělala v podstatě z větší části. Krom samozřejmě podvozkových částí, mechanických, kovových, to motor, převody, nápravy a podobně, to se zachovalo v celku slušném stavu. Ten motor vlastně v podstatě takový, jaký byl, já jsem ho jenom vyčistil, zasloužil by si generálku ten motor, zasloužil by si výbrus, ale zatím jsem si říkal, dokud to tak nějak jede, tak to nechám, ať to tak nějak jede. Takže se mi podařilo zadřít písty v loňském roce při té dálkové jízdě, takže jsem přes zimu vystrouhal nový, tak uvidíme, snad to pojede. My jsme se jako Číňáci v našem klubu, jako pár takových těch nadšenců a sběratelů, rozhodli, že začneme dělat takové ty dálkové jízdy. Takže předloni jsme uskutečnili první, kdy jsme jeli vlastně z Vídně do Jičína, asi 370 km během 3 dnů. V loňském roce jsme jeli z Bratislavy, což po těch vedlejších silnicích bylo téměř 500 km. A jeli jsme to 4 dny. A letos se chystáme na takovou dálkovou jízdu z Paříže, která bude určitě kolem těch 1200 km. To je taková naše kratochvíle, nespěcháme, nezávodíme, tu trasu máme rozplánovanou zhruba asi na 10 dní, takže chceme taky něco vidět a někde se zastavit na nějaký dobrý víno a podobné komodity, kterými Francie oplývá, a pomaloučku bez nějakého spěchu přijet. Jsem pod nich na tom mojom Javůrku, to je motocykl z roku 1904. Cestu z Prahy na Matterhorn a nazpátek přes Itálii, Švýcarsko, Rakousko, Francii do Milhouse jsem se jel podívat na Bugatti. To jsem měl 18 dní. A na to, že umím jenom 10 slov německy, tak by to docela vystačilo, ale možná, že díky tomu, že jsem uměl 10 slov německy, tak jsem se ve Francii nevyspal v hotelu, protože mě nechtěli ubytovat. Takže mě na té vaší akci nejvíc líbí, že je tak daleko, protože já jezdím po ose, teď jsem zrovna dorazil. Kousek od Prahy, takže jsem ujel asi 200 km a to je velký zážitek. A když pojedu domů, tak je to taky hezký.
No, pojedu na tom Super Sportu, i když jsem se přihlásil na čtyřvácový feně z roku 24, ale po loňských zkušenostích, když začalo pršet, tak oni těch víceválcový magnetky to nemají rádi. Že ty magneta do nich okamžitě nateče. To není vůbec skrytý, to teda žasnu, jak tenkrát motocyklisti mohli jezdit, protože to není odolný dešti. Jo. Tak jsem vzal fenu, která je spolehlivá. Tohle je Aero 500, provedení hardtop, zimní, je to takzvané zimní provedení. První majitel byl Jihočeské elektrárny, druhý majitel byl řídící školy základní a třetím majitelem jsem od roku 1969. Já, pan řídící, chtěl ode mě udělat těsnění pod hlavu, jenže už jsem mu ho nemohl předat, protože mezi tím došlo k úmrtí. A na jeho přání na smrtelný posteli jsem tento vůz odkoupil a až v roce 1993 jsem ten skvost v podstatě dokončil. A od té doby se zúčastňuji různých akcí, které jsou tady v republice. Thank you.
automobil vlastnila majitelka vyhlášeného nevěstince v Praze Chuchly. A tímto automobilem vozila movité zákazníky, jak z podnikatelských, tak samozřejmě i politických kruhů. Tady těch osmiváců se vyrobilo 300, ale jinak se vyráběly Pragagan se čtyřvácovým motorem a těch se vyrobilo tak 1000 kusů. Ten velký osmiválec přišel do období té největší krize a proto se jich prodalo poměrně málo. Základní cena, myslím, bez karosérie, úplně holý podvozek stál asi 100-110 tisíc. S karosérií, s plným vybavením se to pohybovalo kolem 140-150 tisíc. Ten poslední model dokonce v provedení Kellner 200 tisíc korun. Když rodinný barák někde na vesnici stál kolem 25 až 35 tisíc korun, tak si to umíme přepočítat. Byl to luxusní automobil, kupovali to ministerstva, kupovali to větší podniky, církevní kruhy, byly to vozy určený k reprezentativním účelům. Dělali jsme letos Classic Show, teď chystáme kociánku pro děti postižený, tam světí na vozících a tak, takže jdou tam veteránisti, děti dáváme do různých aut a vozíme, oni jsou strašně nadšený. A potom najít na podzim čeká je Brno Soběšice, což je taková jízda do Klopečku a to je taky jako celkem pěkný. A to už je zaběhnutá akce, tam už jezdí stálá sestava, tam všichni vědí, na co se můžou těšit. No a potom chystáme letos pro mě jako hodně stěžejní akci, to se bude jmenovat Brno Grand Prix Revival. A my jsme se mluvili s Masarykovým okruhem a nám se tam povedlo pozvat věci, které tam v podstatě nikdy takhle pohromadě nejeli. Já sem jezdím hrozně rád, jezdím sem hlavně proto, že tady potkám obrovskou spoustu moc prýma lidí a je to takový hrozně hezký setkání. Mně se ta akce líbí tím nábojem, tím společenstvem a tím, že ty lidi se tady vlastně týdny užívají. Ne, že by to na jejich akci úplně nebylo, ale mně to přijde, že tady je to takový ještě trošičku lepší v tomhletom. Je tady celá republika a samozřejmě jsou tady ještě z Rakouska, z Německa,
Já si myslím, že druhá akce takovýhohle rozměru v republice není, že to je opravdu něco. Mám Tatru 57A z roku 1936, kterou v roce 1938 koupil můj dědeček, který byl lékařem v Českobudějovické nemocnici, posléze ve Dřítni, pak ve Větřní. A ten automobil měl v tom 38. roce ujeto asi 30 000 km a děda ho následně používal až do své smrti v říjnu 1981. To vozidlo během jeho užívání ujelo celkem 400 000 km. A já jsem od té doby ujel další 26 tisíc. Tohle to vlastně je vozidlo, které už vozí čtvrtou generaci v naší rodině. Já jsem se shodou okolností v této Tatře vez z porodnice a mám doma spoustu fotek. Vždycky rodiče mi ukazují, jakmile jsem začal chodit, tak jsem začal lézt kolem Tatry a po Tatru, že tam vzniknul už nějaký vztah, možná už pre natálním věku, kdy máma tou Tatrou jezdila taky, tak nevím. Thank you.
Já myslím, že se mi to rozsype. Já to mám ulomený všechno. No ale tady byla rozbitá hrozně cesta, víš. A normálně se mi ukrad blátník, pak nosič. Já to mám tady na gumicu, všechno. Tady furt mi upad, se musel tam rozbitovat. Bojka se rozsypala. Celou cestu vlastně dělal. A je vrý, thank you.
přijíždím manželé Kohutovi Helena ze sportovní strany, je 141, paní Kohutová, taky velice dobře odnosíte v dámském poháru. Kromě dámského poháru vyhlásíme ještě další poháry, další vítěze, například předáváme pohár Johna Waltera, to byl Angličan, který k nám jezdil po ose. To znamená, že on jezdil z Anglie přímo na tom stroji. A protože loni zemřel, tak jsme se na jeho počet rozhodli, že budeme předávat pohár Johna Waltera a bude se předávat nejzdálnějšímu účastníkovi, který přijede po ose na motocyklu. A ten pohár dneska poprvé předá jeho paní Nety. Good evening everyone. I'd like to tell you something about Johnny Walker. People here in Czech also remember John as the gentle giant, the Englishman who rode 1,500 kilometers on his 1959 AJS all the way from England to Krivonoska Rally each year in May. The first time John arrived at the rally, he had a problem with his motorcycle when it caught fire, and he tried to douse the flames himself. As a result, he burned his hands. He arrived at the rally late, soaking wet, with burnt hands. He was taken to medical care here in Czech. His hands healed nicely, and during his stay, he made lots of friends. John always said the journey was exciting, and that is how he was in life. He loved discovering what was around each bend in the road, enjoying every experience. He was a man never to let down his friends, the one who would give a promise only if he could keep it, the one to help with no questions, a kind and thoughtful man, and my partner for 10 years. It is a great honor to have been asked to present this, the newly established John Walker Trophy, named after John, the man, to the person this year who has ridden the longest distance on his vintage motorcycle to take part here today. It is with great pride and immense pleasure that I pass this trophy to Petr Němeč, who drove 190 kilometers today, a man who has the same tenacity as the man whose name is synonymous with this award. Congratulations and God bless. Thank you.